Přeji vám krásný den. Vítejte u tohoto videa, které jsem si připravila na téma, co jsou meditace a jak se v tom vyznat. Co jsou například meditační procesy, co je hypnomeditace, co je hypnoza. A ráda bych popovídala o mých meditacích, které mnozí znáte tady z toho kanálu YouTube, anebo třeba i z mých osobních setkání na mých meditacích, anebo z mých online programů. Meditací je mnoho variant. Když zmíním takové opravdu ty základní meditace, které předávají mistři meditace, ať je to například z buddhismu nebo z hinduismu, kde člověk, aby se naučil skutečně meditovat, tak je to třeba otázka několikaleté praxe, kdy se člověk dokáže opravdu naprosto skoncentrovat, vypnout ty myšlenky. Ale pak jsou třeba různé meditace, které jsou právě na okamžité sklidnění, jako teď ta moje poslední meditace. A nebo jsou různé druhy řízených meditací, nebo jsou také hypnomeditace, nebo různé hypnotické nahrávky. Možná, že u některých z vás slovo hypnoza trošičku vyvolá jakoby nějaký alarm, protože máte pocit, že vám budou vkládány do hlavy nějaké sugestce a že vy potom budete dělat to, co byste normálně nedělali. Ano, hypnotické sugestce do určité míry fungují tam, kde je člověk třeba ani nechce přijmout. Například v reklamách, to nemusíme chodit daleko. Ale takové ty základní nebo zásadní hypnotické sugestce, pokud s nimi vlastně neladíte nebo nesouhlasíte nebo je vnitřně odmítáte, tak v podstatě se vás nějakým způsobem nedotknou. Moje meditace jsou v podstatě takové hypnomeditace. Já bych to nazvala ještě úplně jinak, ale řekla bych, že na to, co dělám, je potřeba úplně jiné slovo, na které jsem ještě nepřišla a které úplně nevystihuje meditaci jako takovou, ale nevystihuje ani hypnozu. Protože s hypnozou, s kterou já pracuji, není to taková ta klasická hypnoza, kde vám někdo dává ty přímé sugestce, co máte udělat nebo co si máte myslet, co máte přijmout za své. Ale pracuji s hypnoterapií Miltona Ericksona, to byl slavný psychiatr, lékař, psychoterapeut, hypnoterapeut. A tato hypnoza je v podstatě velmi otevřená. Pracuje s otevřenými sugestcemi. To znamená, že pokud já vás uvedu i v té meditaci do toho propojení, do té alfy nebo do té tety, do toho tranzu, jak se říká, kdy vy se spojíte se svým vnitřním zdrojem, tak vám vlastně nedávám přímé sugestce. Je velmi otevřená, to jste z těch mých meditací mohli už sami vypozorovat, můžete udělat cokoliv, můžete říct cokoliv, jak to cítíte, můžete a nemusíte. Dovolte si to, udělejte to tak, jak to cítíte. Nemusíte vůbec nic, dokonce mě nemusíte ani poslouchat. Nemusíte ani poslouchat, co říkám. Jenom dejte prostor a důvěru vaší moudrosti uvnitř vás, vaší síle. A ona si vás sama povede. Vnímáte ten rozdíl? Ta sugestce je sice na to, aby vás uvedla do toho propojení, ale v podstatě já jsem tam pouze jak ten průvodce, který vás vede tou cestou k tomu vašemu zdroji. Každý máme v sobě všechny potřebné zdroje k tomu, abychom našli vždycky tu nejlepší odpověď a to nejlepší řešení. Každý máme v sobě tu vnitřní moudrost nebo tu vnitřní sílu, to božství nebo ten zdroj. Je to úplně asi jedno, jak to nazveme. Instinkt, intuice, duše. Ale je to něco, s čím, když se spojíme, tak jsme autentičtí, jsme v té integritě. Když nasloucháme tomu našemu nitru, tak jdeme tou cestou, která je s námi v souladu. Takže i cestou změn, pokud jdeme cestou změn, tak přestože třeba ty změny můžou být v tu chvíli náročné, můžou být třeba i bolavé, ale v těch změnách je ohromná naděje právě na to vnitřní štěstí, na ten klid, na ten život, který vás totálně naplňuje a baví, protože vy vlastně najíždíte na tu svoji vlnu, na tu svoji stopu. A o tom v podstatě ty moje meditace jsou. Oni vás vedou do toho nitra, oni vás vedou k sobě, vedou vás tam, kde máte právě třeba uložené ty takové ty mentální podvědomé vzorce, emoční bloky,
Zkrátka to, co vás ovlivňuje v současné realitě a kvůli čemu se nemůžete pohnout. Dneska už je dokázané, že 95% našeho jednání ovlivňuje naše podvědomí a právě ty naše podvědomé vzorce, které tam jsou, z těch 90%, 5% je zhruba 70% negativní, tak si to umíte představit. Proto tolik lidí je nastartováno na to myslet negativně, že když už vy se třeba rozhodnete myslet pozitivně, rozhodnete si něco vizualizovat, rozhodnete se za něčím jít, ale pak okamžitě přijde to ego, ta mysl, okamžitě vás to nějakým způsobem srazí a vy už zase začnete pochybovat, začnete myslet negativně, přestáváte tomu věřit a vlastně se zamotáváte zase do té negativity. A to jsou všechno ty podvědomí vzorce, které vás vedou. Protože ne, samozřejmě všechny podvědomé mentální vzorce jsou špatný. Některé vzorce jsou totálně v souladu a je to v pořádku. Ale ty, co nejsou v souladu, tak ty je třeba vlastně změnit. Ty vám berou tu energii a tu svobodu. Vy, když se dostáváte do toho souladu v těch meditacích k sobě, vy, když jdete do toho procesu, do toho meditačního procesu, jak já to nazývám, tak já vás vlastně vedu jako průvodce, aby si sami uděláte ten proces, že pustíte to, co vás vlastně brzdí, to, co je tou vaší překážkou, to, co se možná kdysi vytvořilo jako nějaké emoční trauma nebo nějaké přesvědčení, kvůli kterému nemáte například sebevědomí, nebo máte strach, nebo se bojíte samoty, nebo se bojíte chudoby. Vždycky zatím, když člověk nechce udělat ty změny nebo něco se nemůže v životě jakoby pohnout, točí se v kruhu, tak je zatím vždycky určitá forma strachu. A ten strach je vždycky na druhém konci lásky. A ta láska je vždycky to sebepřijetí, ta autenticita, to, kým skutečně jsme sami v sobě. Jak moc se přijímáme, jak moc se máme rádi, jak moc se respektujeme. Takže meditace já, tyto meditace, nebo tyto hypnomeditace, nebo tyto meditační procesy vnímám jako úžasnou terapeutickou metodu, díky které se opravdu člověk hodně rychle posouvá. Opravdu hodně rychle posouvá se i třeba z několika leté stagnace. Pokud by vás toto zajímalo, můžete mi napsat e-mail, můžete mi položit nějaké otázky nebo Já teď mě napadlo, že bych mohla udělat na toto téma živé vysílání, kde byste se mě mohli přímo ptát. A nebo se můžete podívat i na mé webové stránky, na reference mých klientů, kteří jakoby prošli těma mýma procesama, těma terapiema. A jak je to neskutečně jakoby posunulo a osvobodilo právě z těch pout, těch různých strachů a té stagnace. Pokud by vás zajímalo víc z mé práce, tak vás také zvu do mé facebookové skupiny, která se jmenuje Blahobyt duše, anebo mě můžete sledovat i na Instagramu jako Blahobyt duše. Také bych ráda upozornila na můj online meditační program 5 pravd tvořivé síly. Je to vlastně 5 takových hypnotransformačních meditací na témata rovnováha, osobní pravda, respekt, odpuštění, propojení se srdcem a vědomé tvoření. Tyto meditace jsem vytvořila na základě inspirace mé knihy Poslední polévka, v tom příběhu, který je opět inspirovaný skutečností. A je to skutečně proces k tomu, jak se dostat sami k sobě, jak se dostat do své autenticity, jak si postupně jakoby přepsat ty mentální vzorce, ty bloky a jak se postavit do své síly, skutečně do té své síly a začít tvořit svůj život. Takže všechny tyto odkazy, ať je to facebooková skupina, Instagram, nebo tyto meditace najdete tady pod videem. Pokud máte jakékoliv dotazy, napište mi e-mail, opět je tam kontakt pod videem, nebo vás zvu na své webovky www.lenkafuentes.cz a někdy příště se zase budu těšit na viděnou.